Na zdobení perníčků se používají různé prostředky, různé výrobky, jsou běžně ke koupi. Každá perníkářka nebo každá žena používá ráda něco jiného. Na našem trhu se dají koupit takovéto sáčky, kde odstřihneme špičku, použijeme viltný spojovač, uchycovač špiček. Má tu výhodu, tento uchycovač má tu výhodu, že ač máte sáček plný polevy, tak můžete vyměnit špičku samotnou, která bude mít jinou sílu otvoru. Tady konkrétně je otvor číslo 3, je jednička, dvojka, jsou různé ozdobné, ale důležité je to, že vlastně naplněný sáček cukrovou polevou, chcete vyměnit špičku, potřebujete třeba tenčí, rozděláte, vyměníte špičku, uchytíte a je hotovo. Tak to vypadá ten uchycovač. Někdo používá tyto zipové sáčky. Já osobně to s nimi teda neumím, protože ty sáčky mají svařenou hranu, kterou když naplníte ten sáček polevou, zastříhnete, vytvoříte vlastně špičku, ale tím, že je zde svár, tak ta poleva nemá tu krásně kulatou oblou, není oblá kulatá, je tam znát ta čárka, ta rýha. Někomu to vyhovuje, já to ku příkladu s tímto vůbec neumím. Dále se dají použít tyto různé nádobky na zdobení pro tu, viděla bych to tak spíše na práci s dětmi, než na zdobení perničku nějaké, aby to nějakým způsobem vypadalo. Myslím si, že tím toto nepůjde. Dále se prodávají různé už naplněné tubičky barevnými polevami. Tuším, doktor Edgar, že je vyrábí, buď to s bílou polevou, nebo různě barevné polevy. Také se dají použít. Nicméně já teda si vyrábím 20 let své perníkářské kariéry kornoutky ze svačinového papíru. Ten svačinový papír se dá koupit téměř v každém papírnictví. Je to vlastně pergamenový papír, takže nám potom nepropouští tu polevu, nebere nám vlhkost z té polevy a vyrábí se tímto způsobem. Vezmete si roli, přetočíte takto trojúhelník, přeložíte a ostrým větším nožem seříznete. Tak. Lépe je dělat více těch kornoutků, najednou si nařezat, protože když je větší vrstva, jde to lépe krájet. Dále se tato nejdelší strana seřízne opatrně, tak, aby tam nebyl ten papír oštípaný, otrhaný, protože zde se tvoří potom špička toho kornoutku. Záleží na tom, na co ho chcete momentálně použít, protože já sama si vyrábím dvě velikosti těch kornoutků. Toto je menší na jemnější zdobení. Nyní si ještě teda vyrobím na větší kornoutek, na silnější kontury, kde je velká spotřeba polevy a tím vlastně se často musí měnit ten malý kornoutek a je to zbytečné.
Takže teď si připravuji na větší kornoutek. Je dobré také zmínit to, že těch svačinových papírů je velký výběr a mnohdy teda záleží i na tom, pokud se kouknete, je návin 10 metrů a vypadá ta přibližně takhle, ta síla, tak je to akorát jemný, krásný papír na zdobení. Jsou svačinové papíry, kde je tatáž metráž 10 metrů, ale ta role je jednou tak silná a ty už jsou špatné, protože jsou málo popergamenované, trhají se potom tou vlastně mokrou polevou, ta rozmáčí ten kornoutek a není to dobré, je to škoda práce. Takže dát už si pozor při výběru toho svačinového papíru. Někdo se mě ptá, zdali jde vyrobit ten kornoutek i z pečícího papíru. Samozřejmě, že jde. Ale je jeden velký podstatný rozdíl v tom, že pečící papír, je znatelně silnější a tvrdší proti tomu papíru svačinovému. A vzhledem k tomu, že se potom ještě naplní polevou a při tom zdobení je vyvíjený tlak určitý na ten kornoutek, tak ta práce je s ním hodně těžká, protože je tvrdý. Je tvrdý a nepodajný do ruky. A volit ho pouze v krajním případě, kdy vám dojde ten svačinový a nevíte si rady, tak lze tento použít, ale není toto pravé. Takže tady je nakrojený i ten pečící papír. Teď se dostávám k tomu, jak vyrobit z takto nastříhaných, nařezaných papírů kornoutek. Je to taková trošičku zapeklitá věc, ale chce to jenom párkrát vyzkoušet a jde to a je to velice snadné, ale je potřeba se tomu trošičku věnovat. Čili máme trojúhelník a je potřeba myslet na to, že špička kornoutku se tvoří na prostředku té nejdelší strany. Čili takto si položíme papír, chytneme mezi prsty a tímto způsobem musíme stále myslet na to, že zde tvoříme špičku. Takže tímto způsobem jednou přes prsty a podruhé přes prsty přetočíme ten papír, kdy se nám stane, že se nám vnější i vnitřní cíp sejdou a my je pouze tímto způsobem tahem od sebe utáhneme ten vnitřní cípek, založíme ven, vnější dovnitř. Tak. A zde nám vznikla krásná špička, která vlastně i po naplnění nepustí ven tu polevu. Takže tak to vypadá kornoutek ze svačinového papíru. Vždy je lépe si jich nadělat více dopředu a takovýmto způsobem uložit, aby se při té samotné práci, při tom zdobení těch perníčků nemuselo odbíhat k tomu tvořit si ty kornoutky. Zde máme větší díl, takže předvedu na tom větším. Čili položíme cíp na dlání, na prsty, vememe, podtočíme a otočíme jednou kolem prstů a podruhé kolem prstů. Všimněte si, není zde zatím žádná špička. Tímto způsobem přendáme a zase tahem od sebe
utáhneme a opět vnitřní cípek ven, vnější dovnitř a máme krásnou, krásnou špičku, která se potom po naplnění pouze zastřihne na velikost, jakou potřebujete.